Tak, čauky holčičky, tady slibovaný krátký živáček, který měl být včera večer, ale holky nemohly usnout a pak jsem zjistila, že je Masterchef, tak jsem se chtěla koukat. Tak já bych mu se připojíte. Ptala jsem se, jestli ho chcete v 9 nebo v 11, bylo to tak 50-50, takže jsem začala o 9:30, protože Roza teď usnula. Jinak, my je ve školce, jo, Krišpín je ve škole a toť tak vše. Já vám chci ještě připomenout, protože jste mi psali hrozných dotazů, jestli platí kód na med, tak mám to tady před sebou, takže stále platí, je to Agáta 30. Myslím si, že už větší sleva do Vánoc nebude, takže pokud chcete tipy na vánoční dárky pro babičky, pro tetičky, pro kámošky, med je skvělý na nervy. Děti tady snídali tenhle, ten květovej pasterizovaný. Ale já vám chci ještě ukázat novinky, než se vrhneme na vaše dotázky. To je ten Líská česká kajem v medu. Ten jsem ochutnávala, ten je strašně dobrý, takový fakt chutná skoro až jako Nutella. Nevím, jestli jste včera viděli, když jsem dávala, co obsahuje Nutella, tak já už jíst nebudu, budu jíst jenom tohle. Pak skvělé jsou pomeranče s hřebíčkem v medu, ten je takový opravdu hodně aromatický, myslím si, že spíš do pečení. Pak tady máme jablka se skořicí v medu, taky skvělý do pečení, nebo prostě jenom třeba tak do vody. Já si to přidávám bez čaje do vody. A pak tady máme kakaové boby v medu, což je taky novinka. A to tak jako křupka, je to hrozně dobrý. Takže slevový kód Agáta 30 na všechno a já jsem přišla, že bych si namalovala, ale na Slovensku se objednat nedá, dopyta je v práci. Máte aj opatrovatelku, alebo to zvládáte sama? Opatrovatelku, to je co? Ten co je opatrovatelka, to je jako chůva? Ne, chůvu teďko nemám. Jinak, jsem ráda, že jste všichni viděli pořad s Vincentem. Pod tím pořadem je strašný hejtu. Jinak, co vy píšete do zpráv, tak se vám to fakt líbí. Takže jsem ráda, že vás to baví. Mělo by to být každý 14 dní, tenhle pořad. A nemyslím si, že jsme byli na někoho zlí, my jsme se snažili být vtipný a proto se ten pořad jmenuje Agáta a Vincent taky názor. Je to prostě náš názor a děláme si ze všeho prdel. Kolik stojí medy? Tak všechno najdete na stránkách www.včelařství.domovina. Mají malý medy, velký medy, můžete to si zkombinovat, mají i krásný takový boxy dřevěný, takže ty můžete taky využít. A slovo kód prostě Agáta 30 na všechno. Takže tak. Jsem chlap a i mě baví pořad s Vincou. No tak pořad s Vincou není primárně pro ženy, ten má být právě, proto to děláme s bráchou, že tam je mužsko-ženský názor. Trošku si tam se mě dělá prdel, je v tom lepší a já mu to přeju. Takže já jsem ráda, že to bráchovi takhle jde. Kde bude pořad stále na Super.cz? Ano, jednou za 14 dní bude na Super.cz. Tak, jinak, minulý živák, tady bylo dost hejtů na Beu, která to točila, takže já se chci tomu trošku vyjádřit, že když jsou to vařící živáky, tak opravdu nebudeme číst jiné dotazy, než co se týkají vaření. Když je to můj kecací živák, můžete se ptát na všechno. Chci vám říct, že v neděli bude mít živák, který bude natáčet a číst vaše dotazy. Mirek! Budu ho mít já s Krišpínem a Mirek bude číst dotazy, takže se moc těším. A on říkal, že udělá, že na konci živáku vybere největší hejt a toho ten odmění, ale hejtovat holku, která drží mobil při vaření, mi přijde opravdu hloupý. A to, jestli se nemůžete smířit s tím, že už to nečte Pepíno, tak jděte sledovat Pepína, nesledujte mě. That's all. Jo, takže medy, 30 a že bych se šla namalovat. Není to zbytečný. Já jsem dneska měla nějaký schůzky mít a všechno jsem zrušila a půjdu celý den s Rózou, pak půjdem promiju a budeme mít takovej, když mi přijde sám, ten má průser. Když jsem viděla jeho sešity, tak jsem zavolala jeho spolužačce a bude dneska přepisovat sešity. Trošku jsem trhala, nevím, jestli to taky občas děláte, ale já myslím, že je to občas potřeba. Tak. Zdravím Sklatov, zlatý je náramek na levé ruce, to jsou kartier, holky.
Medy jsou rozdílné ceny, ale všechno najdete na www.včelařství domovina. Tak. Tady všichni píšete, jak jste se zasmáli u našeho nového pořadu, to je dobře. O Medy je asi velký zájem, už více než týden čekám na balíček, ale poslali omluvný mail, že toho mají hodně, doufám, že to bude hezký dárek Vánocům. Právě proto objednávejte teďkon, ať vám to všechno přijde, ale jinak včelařství domovina posílá opravdu velmi, velmi rychle ty Medy, takže asi jste si objednali nějaký komplikovaný. Ahoj, nehledáš k sobě někoho ohledně práce? Určitě nehledám. Dělám si to sama, myslím si, že komunikaci s klientama zvládám super. Je to akorát víc práce, ale právě když nemám rozu nebo myju, tak aspoň tady nepláču a zaměstnám hlavu. Agáto, máte na stydlé hlasivky? Máte úplně jiný hlas? Ježišmere, nemám. Přeji hezký den, kdy máš krásné vlasy. Jo, tak tyhle vlasy, to mi dělala Marta na akci, asi tyhle dredy, ale před dvouma dněma. Vám přijdou krásné, tak to teda nevím. Ježiš. Já totiž, jsme si koupili s Beou tenhle stojan, jo. A já to tam neumím zaaretovat. Takže to budu zase držet v ruce. Klasicky. Jak dokážeš být pořád tak dobře naladěná? No to... Nejsem pořád takhle dobře naladěná. Je rodinný živák, to bude pecka. Ano. Přišel Kuba, Pepino odešel. Vy to máte teda bordel. No nic. Bá je super, děkuju. Bá je hrozně super, jsi krásná, přirozená. Jediný co, já až vám Beu ukážu, tak ji nebudete mít už vůbec rádi, protože Bea, kromě toho, že je hrozně sympatická, milá, zatím zvládá veškerý můj stres, tak je do toho ještě strašně krásná. Tak. A kde je Pepino? Propásla jsem něco. Pepino už u mě nepracuje a víc už se k tomu vracet nebudu. Jsi kočka, kde máte děti, ale v prdeli asi fakt, tyhle dotazy už mě opravdu serou. Agátko, ten bankomat, ano, vy jste mi psala už 4krát, já to nemůžu dohledat. Nevím, zkuste si to zadat do Google. Alena Čermáková, děkuju, že tady zase za mě že odpovídáte na všechny dotazy za mě, protože já už bych se zbláznila. Jaká je vaše přírodní barva vlasů? Blonďata. Jo, a tady tohle jsem vám chtěla říct, to nejsou ani tak ty vlasy po porodu, co rostou, ale to mi vytrhává róza moje, protože to hrozně baví. Pojď se namalovat, aspoň se namaluju taky. Dobře, chcete se malovat? Jako já to tady mám připravený. Teď víte, v jakém bordelu to mám. Já si jdu ještě zkontrolovat, jestli rozespí. Vezmu vás sebou. Rozespí venku, protože děti samozřejmě nejvíc spí venku a jsou na čerstvém vzduchu, takže Roza mi spí tady. Spí. Tak, dobrý. Tady dneska je uklizeno, co? Docela. No. No, dobře. Tak. Že bych si pamatovala tím medem. Já už jsem vám to o těch medách řekla, takže to si pamatujete. Já si... Škoda, že ty dotazy nemůžete říkat nahlas, že to musím listovat. Agi, ten kód na Brilliant Coco. Máte to teďko na zdi. Agáta 30. Chci říct, že pořád je super. Jsi nejlepší, tvé živáky mě bavěj. Ahoj, jsem neslyšící a můj syn v pondělí půjde na operaci. Lenka Loucká, teď já nevím, jak to. Zdravíme a držíme palce. Nevím, jak to jinak říct. Co máte s hlasem, a zníte jako muž? Prosím, slečno, nevím, co mám s hlasem. Vůbec nic. Tak. Obočí krásný, ano, to mám od Pidložny. Vytetovaný, takže si
takhle natřu ten make-up, jo. Jestli si myslíte, to bude o trošku lepší. No a je to hotový, ne? Já myslím, že na to, když jsem dneska doma s dětma, tak to bohatě stačí. Jinak je v práci, Krišpín je ve škole, takže navařeno mám. Včera jsem vařila roze telecí, protože jsem byla masně, mě tam hrozně hezký telecí, který je teda drahý jako kráva, z dýní, s Hokkaidem. A přijím, že mi to trošku zhořklo, nevím, čím to je. Ale není to úplně... Agátko, co máš s vokem, tady píše Karen. Karen, prosím, to mám blbě nalepený řasy, mě ti to zajímalo. Karen je z Extra.cz, šéfredaktor, zdravíme. Psal mi jste zprávu do toho živáku, ne jsem, ale soukromo. Nemám s okem vůbec nic. Tak. Obdivuji tě, to všechno dáváš. Jak může být někdo hnusný na očinu, kterou nezná? Nevím, právě tomu, jak je přišlo debilní. Prosím, Karene, zdravím tě. Ježišmarja, já neumím prostě v tom listovat, malovat se a tak. Děkuji, že jsi tady s náma a povídáš si. Jo, tady mi nějaká holka psala, jestli jsem hned otěhotněla. Nebo že to zkoušejí 4 roky a furt to nejde. Bohužel já otěhotním, i když okolo mě někdo projde, takže... chápu, že to musí být strašný, když vám to nejde, ale já na to žádnou radu nemám. Agáta Family zatím nic moc. No, protože holky, já mám teď takový práci, že já jsem ráda, že si umyju hlavu, což jsem třeba dneska nestihla. Tak, zamažu si kruj pod očima, jo. Ty mám velký, to můžu dělat třeba až do večera. Tak. A trošku si vystínuju ten svůj tlustý obličej. Takže tmavou jsem, ono to stejně není vidět, jak mám ten filtr, že jo? Ale bez filtru to vám neudělám. Tak. Tmavou si dávám i takhle do vlasů, nevím proč, dělá to moje Marta, zážistka. Dám si pudr. No i špatný, takhle, když se maluju poslepu, možná lepší, než když se na to soustředím. Tak, pudříček a trošku tady toho třpětivýho. Včera mě malovala Mia. A ta maluje tak krásně, že bych možná měla říct, ať udělá živák ona oličení. Tak. Tváře učešu si obočí i ty řasy. Protože já jsem měla jít na doplnění řas. Včera nešla jsem. Tak jsem si nechala ty, co mi Marta nalepila včera na akci, což se dělat nemá. Takže to vypadá, že mám něco s vokem, Karene. No, tak já nevím, to je asi všechno z mýho make-upu. Dám si Astrivectinu jelení lůj. Půjdu na vaše dotazy a uděláme si kafe a dáme si tíko. Takže já tady mám vlastně čaj nedopitej, já si ho posladím medem, to bude lepší. Já už jsem kafe měla 3 od rána. Tak, spodní řasy. Já jsem se teda dneska opravdu předvedla s tím make-upem. Make-up hotov. Aspoň se mě na poště, až tam půjdem, tak s Rozou neleknou. Tak. Tady mám čaj a do toho si dám jabka se skořicí, tak. Tady vypadají takhle, nahoře máte ty jabka, je lepší si to nechat povolit a pak rozmíchat, ale to už a hlavně met je na nervy. Tak, jdu rychle na vaše dotazy a Roze mi stane tak za 10 minut a já ještě musím přednat pračky. Kdo je Bea? Bea je ta, co bude držet místo Pepína. Jak jste se dali dohromady s Beou? Tak to bude příběh, který až se dozvíte, což se dozvíte brzo, tak to nebudete chápat, ale zatím vám to prozrazovat nebudu. Aguško, víte, to je Pangaea, ty tepláky. Ano, jsou. Malá 8 měsíců, taky trhá vlasy pořád, no hrůza, za chvilku budu bez vlasů, přesně tak. To šedé triko je z GAPu. Jo, holky, budu pro vás mít v prosinci. Jsem vyhandlovala kód na GAP.
kdy budeš dělat vánoční výzdobu. Zhruba tak za 14 dnů, abych to tady měla už hezký, těším se na to. Už máte nějaké dárečky pod stromeček, mám, ale teď vám si řeknu, pak to budu muset hledat, kde jsem je koupila. Já vám pak udělám takový celý, až zabavím Krišpínový mobil, tak vám řeknu všechny webovky, a co jsem koupila. Agi ten kód na Brilliant Coco, prosím, Agáta 30. Kolik máte už zoubků? Já? Dost. Roz zatím nula. Ještě kód na tu pop-in hračku není. Jaký je tvůj nejoblíbenější med? Spirulína s citronem, tedy modré, maliny v medu, akátovej. No a borůvkový, ale to víte už dlouho. Přišla si později, kód na medy je, prosím, Agáta 30. Je to asi největší sleva teď už do konce Vánoc. Fakt mám Insta jen kvůli tobě, jsi úžasná, Žiž, děkuju. Ta trojkulma je super, moc díky za slevu, super. A kam chodíte na řasy Beauty and Lash na Kotevní 1? Půjdu v pondělí. Včera jsme byli na vašeho Vincenta, bylo to úžasný. Ano, včera měl můj brácha show Kamikaze v divadle Broadway. Byl tam Krišpín s Mirkem, já jsem byla s holkama doma a prej to bylo super. Sylvie Belehradová. Ona vám to tady shrnula, já vám to přečtu. S hlasem nic nemá, holky. Děti jsou ve škole a školce a Roza spí. Jo, a Dopita ku podivu pracuje. A Pepín už pro Agu už nepracuje. Holky, myslete. Agáto, už prosím stream, jasně, ale tohle je stream úplně o ničem. Kde vůbec bydlíš? Chcete přijít na návštěvu? Zdravím ze Skotska. Co to mám za make-up? Mac. Mac a Matt. Tak, já jdu někam nakonec. Pudřenka jaká? Taky Mac. Kouřím. Ten filtr ti mění hlas, holky. Já nevím, co mám s hlasem. Minule vám vadila Bea. Teď vám vadí můj hlas, tak já asi nebudu vysílat živě. Budu dělat ty Instagramy jako všechny ty holky a nebudu si s váma povídat, jo? To byste pak byli smutní. Ráda bych poslala všem dětičkám dárček Vánocům. Můžu poprosit o adresu do zprávy? Napište, když tak mě do zprávy. Já vám napíšu. Agátko, toužíš ještě o tetování od Kajry. Kajra Hrachovcová, nevím, jestli ji znáte, úplně hrozně hezky tetuje, toužím. Ale já fakt teďko nemám čas ani na to vyníst koš, takže až budu mít víc času, tak určitě. A Kajra má hlavně furt plno, takže nějak se ale určitě domluvíme. K paní Lulu, nebo jak se jmenuje tohle, to se opravdu tady vyjadřovat nebudu. Víc rozmazat na bradě, děkuju. Uložím živák. Ahoj, když bude ten pořad na Super.cz tady na Instači? Ne, není důvod. Normálně si najdete na Super.cz, tam sekce pořady a tam ho najdete. Ak už našla si někoho na ty víčka. Tak holky, to bude velký téma. Mám několik konzultací a uvidíme. Vám vadí fakt tak strašně ten, tak já si tam zkusím dát jiný filtr. Já myslím si, že filtrem těžko. Tak, je to lepší ten můj hlas, myslím si, že prostě jenom mám zastřený hlas. No, teď vím, jak jsem se fakt blbě namalovala. Co plánuji s profilem Agáta Family? Tak to je profil, kam chci přidávat rodinný věci, rodinný výlety, který teďko vůbec nestíháme. Udělám ten lask i tady. Tady je takových dotazů, holky, jak já to mám stíhat.
Hlas normální, děkuju. Jak zvládáš to, křičíš někdy na děti? Tak, když jsem jako unavená, tak jo. A ne jako, že bych byla unavená, oni byli hodní a já přišla a seřvala. Ale když jsem unavená a oni prostě mě... Tak prostě na ně zakřiknu. Myslím si, že je to naprosto zdravý. Tak. Bylo pro tebe hodně těžké rozhodnutí odejít od soukupa a co by si doporučila holkám, co jsou v podobné situaci? Tak k tomu já jsem se vyjádřila jednou a právě jestli se ještě Karen kouká, tak je to u Karena právě rozhovor s ním na Extra.cz. Já myslím, že už to obemílat nebudu tady dokola, že to nikomu ne... fakt příšerný vlastně, že to nikomu nepřidává a stačilo mi jedno vyjádření a tím to hasne. Co bude dnes k obědu? Tak, Rosa má ze včerejška to telecí hnusný s tou dýní, ale jí to jako chutnalo. Já určitě nebudu obědvat nic. Mirek tady má zbytek od krišpínovýho obědu ze včerejška a děti se snad najdí ve školce a ve škole. Jinak večer budu vařit guláš, ten mám vážně, nebudu vysílat živě, protože guláš už jsem tady vařila asi 350krát. A to je asi tak všechno. Co ta Bea, ak už nebyla rozhozená? Byla, protože mě to opravdu jako mrzelo, že některý tady holky, já nevím, jestli to byly holky, no moje holčičky určitě ne, že tady některý cizí, co se sem nám přisrali na můj Instagram, na ní byli ošklivý. Takže byla rozhozená, protože prostě nedělala opravdu nic špatně. Aguš, kres nebo Hello Coco? Tak, máte slevový kód na obě dvě. Kreska je taková ta pasta, která, když má někdo citlivý zuby, tak fakt ne. Je to fakt jako dryák. A Hello Coco bělý, bez toho, aniž by vás ty zuby bolily a dásně. Po kresce se to může stát. Takže záleží na tom, jak moc jste citlivý. Třeba někdo tu kresku vyzkouší jednou a fakt už pak nemůže a někdo zase si na to zvykne a Hello Coco prostě fakt bělý bez toho, aniž by vás to bolelo. Domovina, objednaná, díky za kód. Ano, slevový kód na domovinu je Agáta 30. Objednávajte, ať vám to přijde do Vánoc. Krásný den přeju. Kdy začneš péct cukroví? No, budu muset, že jo, ale kdyby ho tady někdo pekl, dobrý, tak by se u něj objednala. Ale určitě nějaký pít budu. Co máš dneska v plánu? Tak, dneska v plánu nemám vůbec nic. Chci, až se Roza probudí, ležet s ní v ohrádce a hrát si celý den. Protože si vážím každého času, kdy jí mám jenom pro sebe. Takže už se budí. Takže se budeme válet v ohrádce a popem na procházku, to je to všechno. Holčičky, mě se budí Roza, takže já musím končit. Ty teda spala tak chvilku. Čekejte. No jo, je zhůru. Ozi si, mimino. Ojoj, Laško. Já si myslím, že ještě una. Tak teď uvozit. Já si myslím, že jsme vyspaný. Nás je teďka... Tak, už je zůru. Takže holčičky, to je krásný sluníčko. Nesejte doma, ty, kdo jsou na mateřský, hezky se oblíkněte děti a jděte ven. Jinak, dneska bude ještě slevový kód na Smiling Baby, což je značka, kterou jsem objevila a Roza jí má na sobě. Tak holky, pa, pa, pa. Rozo, už jdeme svačit.